Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, vítám vás u další recenze a tentokrát dneska to bude nástroj Anihilátor uh, Včera vešlo video na Smešra, který mělo obrovský úspěch strašně moc views třeba skoro 200 komentářů, tohle douce, že je šílený číslo spoustu lajků, moc krát děkuju a video se vám líbilo video, video se vám líbilo natolik, že jsem si říkal ty kráso, já bych vám měl udělat nějaký podobný videjko No a já jsem včera v tom videu se Zmeštrem říkal, že je tady na streamu záznam streamu s Xerotátou, kde jsme hráli Anihilátory. Bohužel to tak úplně pravda není a ten záznam streamu tady prostě nemám na YouTube. A nemám ani žádný video, tím pádem ani žádný stream s Anihilátorem. No a jelikož se na včerejší video se s Maškou fakt líbilo, jak jsem si řekl, že se dneska recenzujeme Anihilátora, protože prostě, když už jsme v tom, tak Příběh, Jak VG totálně zabilo Tier 7 Matchmaking verze 2.0. Um, takhle. Uh, Smasher, Smasher je OP. Smasher je OP. Uh, Smasher je nesmysl. Ale ve srovnání s tímhle, tankem, tak je Smasher úplná lahůdka. Protože tadyhle, tenhle ten tank je, to je ten tank, který naprosto zabil týr 7 a udělal z něho naprosto nehratelný týr. Tenhle ten stroj šel vyjezdit před pár měsíci z nějakého eventu, kdy prostě ten tank měl skoro každý vlastně jediný, co jste potřebovali, tak je koupit nějaký, nějaký battle za 200 pade a pak jste vlastně už ten tank, takže ten tank mohl mít každý, kdo trošku hrál a investoval 200 pade. No a je to, je to nejvíc rozbitý tank na sedmém týru a jeden z nejvíc asi rozbitých tanků úplně z celé hry. Uh, začneme asi nějak, začneme asi nějak dělem. Uh, dělo se jmenuje uh, Cerberus nebo Kerberus, záleží uh, jak, to, jak to, budete číst. Je to tří ranka, uh, je to podobné dílo jako má Helsing, to znamená Helsing má double ranku, znamená uh, vy vystřelíte, vylítnou dva náboje. Anihilátor to má Stejně akorát máte tři náboje, to znamená máte, ne, nemáte zásobník, máte prostě, máte prostě broku, nevím, brokovnici. Vystřelíte, to znamená, že jednou kliknete, vystřelí tři náboje. Ty náboje mají 210 alfů, to znamená, když probijete všechny tři, tak 630 barst, docela slabá pene. Velmi dobrý DBM, kratinký reload na to, na to, co máte prostě za, za... Uh, damage, tak ten reload je strašně strašně kratinký to dělo je docela docela přesný, uh, 8 stupňů deprese u tohoto je největší problém uh, asi ta penetrace a to, že ne vždycky proměníte všechny tři rány uh, z, toho, z toho jednoho výstřelu uh, ukážeme si u, určitě na replay respektive v nějaký živě živ, živě hře, že to takhle opravdu je, uh, každopádně to dělo je naprostý nesmysl. Co se týče pancíře, tak pancíře taky totálně nesmysl. Na je 200 mm, znamená, že takhle zepředu, budete s jakoukoliv šestkou, sedmičkou horko těžko probíjet anihilátora. A na korbě 115, která je taková pod zajímavýma úhlama, takže dokáže něco obamcovat, buky dokážou něco požrat, buky věže dokážou něco požrat, celkově ten tank má hodně, hodně troll armor. To je druhá věc. Takže už, takže máte dělo, máte armor, tak, co máte dál? No, um, máte pohyblivost. Máte tři, sice jenom 305 maximálku, ale balanční tým Wargamingu asi si dal nějaký dobrý materiál, no a dali prostě super uh, superforsář. To znamená, že nemáte maximálku 35, ale 43, jste extrémně rychlí, couváte extrémně rychle, No to si myslím jako je úplně skvěle balancnutej tank, který uh, tu hru dělá bez pochyby lepší. Uh, rád bych podotknul, já jsem to už řekl včera v tom videu se Smeštrem. Uh, je to sedmička, mám na ní 100 bitev, 72 winrate a 2900 průměr. A, uh, tohle to jsou staty, za který by se nemusel stydět dobrý hráč na desítce. Tohle je sedmička. Sedmičková hevina. Um, eh, nemám na tom MK za 100 bitev, protože jsem ho hrál, já jsem ho ostovkoval po tom, co jsem se ho, co jsem se z eventu, s tím, že já jsem říkal, že už s ním hrát nebudu. Že prostě 100 bitev a konec, ale tady v tomhle videu dáme tři naživo zahrané bitvy a já doufám, že vám ukážu, jak je tenhle ten stroj rozbitej. Smasher, Smasher je jak jsem říkal, že potkat Smashera proti tomuhle je naprostá pohodinda. To je jednoduchý, to je úplně jednoduchý, boys. Protože Smasher prostě nemá takový armor. Smasher je mý obratný a to dělo je takový, že jakože jo, někdy dáte hroznou bombu za lítě, někdy prostě neprobijete. Anihilátor je prostě ve všem lepší smasher. Uh, máte armor, který fakt jako je úplně nesmyslný, Bancujete osmičky, ta věž, ta věž je fakt extrémně tvrdá. To dělo, to dělo, nevím, vypotkáte vy potkáte sedmičkovýho lighta, uh, první ranou mu poškodíte munici, druhou ranou ho většinou amoreknete, takhle to prostě funguje. To je přesný důvod, proč já jsem prostě na typa 62, což je stroj, s kterým mám skoro 4000 bitev, nesáhl už třeba jaký rok dlouhej, protože proč bych hrál Dragona, když Dragon v podstatě jde vždycky na salvu od Anihilátora do garáže. Když ho teda neamoreknete, tak buď ho dáte na hečkový klip, no, anebo zapálíte třeba, nebo prostě. Prostě tak, no. Uh, no, uh, budu, budu opět rád, když se když se vyjádříte v komentářích. Uh, hodně, hodně z vás se vyjádřilo k Anihilátorovi už v tom včerejším videu s tím Smashrem. A tak budu moc rád, když rozjedeme opět nějakou konstruktivnější debatu o tomhle tanku. Byl bych rád, aby to bylo tentokrát jenom o tomhle tanku. A opravdu vaše názory, cokoliv vás napadne, já všechno čtu, všechny včerejší, všech 200 komentářů pod včerejším se jsem si přečet. Ty nejzajímavější jsem ostrdničkoval, to stejný udělám u tohoto videa. Takže se budu těšit na vaše příspěvky do diskuze. A co se vybavení týče, uh, mám tady Ventu. Upřímně, nejsem si jistý, jestli. A ono to je asi víceméně jedno. Ty kalibrovky přidávají velmi málo pené, takže je to asi za, v podstatě na vás. Mám tady obě vylepšení na aim time, obraný systém, zdokonalou montáž na větší HP, protože máte skoro 16 HP, prostě nástroje, samozřejmě vylepšenou optiku, akcelerátor a prvotříční doplňky na delší trvání Super který takhle trvá 19 sekund. Co se týče munice, tak amunice můžete mít 90, 45, 30, 15, tohle je můj, můj ammo setup. Co se zásob týče, mám tady obě velký benzín a obě opravy. A právě super Myslím si, že jsem nějak nakupoval netopíry, takže ještě mi tu lítají pokčemp netopíři. Tenhle ten tank je naprosto taky unikátní tím, že máte animovaný dělo, to dělo se otáčí, když střílíte, jako v podstatě rotačák, a tadyhle, tohle to jsou jakoby nabíjecí, předpokládám, nějaký mechanizmy, to se hejbe, to kolo se točí. Jako ten tank vypadá vizuálně mega zajímavě. Neříkám, že se mi líbí, nelíbí, ale vypadá zajímavě. A já si přeju, já si přeju, aby tenhle ten stroj byl prostě ze hry odstraněný podobně jako ATGM Sheridan rakety. Protože trochu si říct, že tohle je větší zlo než právě rakety. Uh, já si nedovedu představit, být novej hráč, vyskoumat si svoji první sedmičku. Podívám se do těch, který schválně. Nějakou svoji první sedmičku. Třeba, třeba, nevím, stokovou 43. Vy si prostě 43. Říkáte si, ty mám první sedmičku. Pecka tank. Budete mít tady to dělo, s kterým budete mít velký problém probít Anihilátora i Goldama. Uh, sem zepředu, No a on vám dá tuc, tuc, tuc za 600. No a vy budete mít prostě dvě třetiny HPček v háji. Když jste nový hráč, tak vy absolutně nevíte, co, co to je za tank. Říkáte si, hm, ty on teďka vystřelil, nebo je nabíjet hrozně dlouho. No, on zapne super a doramuje vás. Nebo to za 13 vteřin přebije a prostě vy umřete tak jako tak. Nedovedu si představit být nový hráč této hry a nevím, já asi kdybych já teďka si vyexpil první sedmičku a potkal tady to ve hře a nebyl schopný proti tomu nic udělat, asi by to nebylo úplně něco, co by mě jakoby donutilo v té hře pokračovat. Nevím. Jestli na to Wargaming vydělává, OK. A já si teda myslím, že jim to hráči spíš bere, než cokoliv jiného. Spoustu z vás psalo, nebo spoustu, několik z vás psalo pod včerejšího Smashra, že kvůli těm letem tankům přestali hrát. Já to naprosto chápu. A je to, je to, to docela, docela dosti smutné. Uh, do dost kecání. 10 minut teorie o anihilátorově stačí. Uh, Teď já se přepnu tady na iPad scénu. Uh, podíváme se, podíváme se na anihilátora na iPadu a dáme se nějaký naživo zahraný bitvy. V rychlosti se jenom nasadím návleky na prsty, s kterýma hraju proti pocení moje vlastní značka návleku na prsty Touch Gear. Odkaz naleznete v popisu, rozhodně dejte follow na Instagram, ať vám nic neunikne. Už velmi brzo spouštíme prodej. No a jdeme na to. Já mám tady připravenýho anihilátora a... Můj cíl bude nedropnout po 2900, což si myslím, že není úplně zas tak extrémně těžký, protože když se budou potkávat šestky, sedmičky, tak to bude úplně v pohodě. Tak, osmičky. tady vlastně to pro mě není úplně dobrý matchmaking, protože uh, ta IS5 se bude blbě probíjet, Emil se bude blbě probíjet, Grave Digger, Tiger uvidíme, no. Nejsem si úplně jistý, jestli tohle to bude, bude ta dobrá bitva. Tak, každopádně, já mám super forsáž, využiju toho a najedu prostě semka na heaveny. A budu doufat, že tady prostě potkám cokoliv, abych tomu mohl dát první zásobník. Vidíte, že díky té super prostě jedete extrémně rychle. E, 44 bez problémů po rovince. Tak, bylo jste i zpět. Tak, mohli bychom jsme. A, oh, tygr. Dobrý, já se zkusím sidescrapnout, mě teda bohužel probil. Bohužel mě teda probil a já asi tady zůstanu a počkám si, jestli mi tam píknou. Mně to tak nevypadá, Tiger píkuje, Tiger píkuje. Jedna, dva, tři, tak. 538 goldovejma cérkama. Tak, Leo teda, OK. Oni nás teda hodně pušujou. Oni nás hodně pušujou. Já se asi seberu. Dojedu si pro tohle, protože tady se mi to vůbec nelíbí. Jedna, dva, tři. Hm. bohužel jsem z to Grave Digra Chariotýra. Enemy team, uh enemy team uh, fokusoval. Enemy team fokusoval a dělal správně. Protože pokud Anihilátora potkáte v bitvě, tak první, co chcete, tak je snažit se zabít Anihilátora. Protože si hrozně pomůžete. Tím, že jsem teďka umřel, tak si reálně enemy team tak strašně moc zvednul šanci na výhru, až to, až to není hezký. Uh, doufám, že teda náš tým to nějakým způsobem uhraje, to, protože to tady pravděpodobně jak zmlátí toho Lea, který teďka zabil tu naši konstruktu, ale to v zásadě nevadí, Borsik teďka ráhečko tomu nájs, nice, výborně. No a teďka vlastně jediný, co spojenci potřebují, tak je před tady tu IS-5 s tím Tigrem a mělo by to být relativně, relativně vyřešený ta bitva. Uh, zatím jsem vám teda tady jako nedemonstroval sílu toho tanku, zatím jsem vám jenom demonstroval uh, to, jak se pro mě rozjel celý enemy tým, což je ale naprosto pochopitelný a jak říkám, mm, já jim to nemám za zlý, udělali to nejlíp, jak mohli. Dělal už uh, jsem ten grave digger, protože to teďka dopín, dopíná pecka. No, uh, nebyla to úplně dobrá bitva, budu mít nějakých tisíc damage, takže jsem asi dropl po 2-9. Nedá se nic dělat, vůbec to nevadí tanky na, uh, staty na tomhle studiu opravdu není něco, co řeším, tisíc damage a uh, it's whatever. It's whatever, uh, pořád je tu možnost to ještě zvednout, takže pojďme si druhou bitvu. Doufám, že bude o něco, o něco malinko, alespoň lepší. Tak, máme tady Rockfield, opět osmičkový MM a mm, zase proti sebe nemám úplně dobrý matchmaking. Zapnu si uh, posilovače na rychlejší obnovení spotřebáků, ať mám rychleji opravy a superforsáž budu mít možná trošku problém, nebo budu mít docela hodně problém probět tu KV4 uh, Ferdinanda. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Každopádně, uh, co se týče mýho týmu, tak... Uh, OK. Ta 34 to otočí pravděpodobně, takže pojedu, pojedu sem doleva. A vidíte, jak prostě, jak se, jak se prostě drandím, jak fakt hrozně rychle jedu. A... Já nevím, boys, já nevím, boys. Napište mi do komentářů, co si o tomhle tom tanku myslíte. Uh, tak jo. Tak, byl se tady špic. Byl se tady špic a já svítím. Od Ten Defendra, který mi hned poslal dvě, což je teda nepříjemný. No, mám za sebou něco, mám za sebou igla a VZ to. Špic, je, mm, mm, já jsem ho prostě nestihl. Tohle to je tohle to škoda, to je škoda. Ten špic mohl jít na hečkový klip a to by ho hodně, hodně bolelo. Každopádně, Cendefender uh, Defender vystřelený a já teďka teoreticky, no tak, víte co, boys, špic dohrál, půc, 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 tak, GG. Já teďka nabím, nabím ještě 10, což není ale vůbec tak strašně dlouhý reload, když si to tak vezmete, máte alfu v podstatě 630, pokud probijete všechny tři. A 13 sekund na 600 alfu je prostě docela hodně dobrý reload. Takže vyřešili jsme tenhle ten flank, vyřešili jsme defendera A mají tanky na druhé straně, tady bude problém vidět, tady bude přesně problém ta pene. KV4, naulovaná, můžu zkusit CR, bohužel, bohužel, absolutně nic. Ta pene extrémně chybí tomuhle tanku. Což je jako na druhou stranu ale i dobře, je to balanční, je to balanční faktor, je to, je to jedna z mála věcí, která tenhle ten broken tank balancuje. A tohle je přesně ono, jak jsem mluvil, že ne vždycky tref, jako proměníte všechny 300 zásobníků. toho Teď jsem proměnil třeba jenom dvě. A to samozřejmě najednou, když uh, místo 600 damage dáte 400, nebo nedej bože 200, tak to jako poznáte uh, na tom DPMku. -ku. Teďka přemýšlím, jestli si mám dvě pro toho Emila, ten Emil mě nějak ujíždí, ale abych bych si pravděpodobně na, na něj měl stejně najít ránu, což se stane právě teď. Půc, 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 tak 665 do Emila, na s tím nemohl udělat vůbec nic. No a pokusím se zase ještě dojet třeba pro jeden, dva zásobníky tamhle do těch tanků nahoře. Mají tam tu KV4, mají tam tu pravdu, přece jenom uh, díky své podobnosti bych tam možná měl stihnout ještě dojet. Možná, I'm not sure. I'm not sure. Každopádně ta, tím, že ta IS2 teďka dropla dolů, tak já mu můžu dát zásobník. Vlastně nemůžu, ne, až tamhle vzadu. To nevadí, to nevadí. Měl bych pravděpodobně ještě stíhat nějakou ránu. To FVčko teda má nabitý adro nabíjí strašně rychle. Odeďka mlátí tu pravdu, ale já ho mám do boku a půc, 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 pravda dohrála. Takže druhý kill, máme tady nějaký 2000 damage, myslím, že opět to je docela velký podprůměr. Je to 1000 podprůměr, než, než mám na tom nějaký průměr, ale to vůbec nevadí. Já vám neukazuju tady tyhle ty bitvy, abych, aby jsme nastříleli 4000 každou hru, a vám ukazuju, jak prostě ten gameplay s tím tankem. By byl, bylo by sice úplně super vám ukázat fakt jako nějakou epickou tady gamesu, která by vám demonstrovala, jak je ten stroj hrozně broken, ale já pevně věřím, že naprostá většina z vás už ji viděla nějaký pěti 6 bitvy s anihilátorem na YouTube. E, není to rozhodně nic neobvyklýho. E, já tím, že tenhle ten stroj nehraju, tak nemám žádný replay do zásoby, takže to musíme udělat takhle naživo a komentovat. Pedla 12 je, 4 heviny, opět osmičkový MM, uh, Pedu do města, pravděpodobně, mi přijde jako asi nejlepší takový choice. A mohl jsem teoreticky zkusit park, mají tam jednoho lighta, ale ne, ne, ne dobře, že jsem to neudělal, náš kompletně celý tým jede uh, taky doleva, takže já to budu hrát s nima, why not. A vidíte, že se zapl super forsáží, tak prostě jsem tady suverénně jako první, co se týče pohyblivosti. Tak, před, předmířím se sem do těchto těch míst a budu doufat, že se tam objeví nějaký nepřátelský tančík, který bych mohl strestat a vysvětlit mu, že mám lepší tank než on. Tak, pávo. Fávo nás spotlo a teďka s tím Smasherem bychom se mohli trošku rozjet. A Smasher je Uh, Smasher je schopný vás anihilátorem probít hečkem za tisíc, takže na to je potřeba si dávat pozor, potřeba si dávat pozor buky a Myslím si, že ta vana jde taky hečkem, nejsem, nejsem úplně zkušený hráč Smešra, takže úplně nevím, každopádně 600 put, put, put do Smešra, no a uh, spadl se enemy anihilátor, takže já to teďka odsouvám, přebyl si zásobník, Mora, no, no Fevečko to nemělo úplně dobrý a já ho asi teda, já ho, já ho teda asi finishnu, takže Fevečko mrtvý, první kill. A teďka uh, musíme gangnout toho nemátského Anihilátora. A teďka na ně najdou čtyři tanky já a teďko Tigra a ten Emil, takže by to snad nemělo být absolutně žádný problém ho zabít. Tigr napravo, sučko nalevo. A teďka... No ok, tak. Tak, proč ne? Tak Anihilátor dohrál. No, pokračujeme. Uh, sučko dohrálo na toho Borsiga. Bývá tamhle Kenix Tigr. S tím, že Kenix Tiger to nebude mít vůbec dobrý. Uh, mám nabito, teďka dostal trekenzí, takže já, si, já mu najdu prostě na bok, ať ho probiju. Půc, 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 šest do King Tigra. Teď mě malinko mrzí, že jsem si nevšiml dřív toho Borsi to být hečkový klip do něj, ale to opět vůbec nevadí. A ah, barstový kolega, půc, půc, ale já mám voji jednu kuličku v tom zásobníku víc. A ah, já jsem měl ty hečka, Ja ja ja, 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 ja. to bylo, tohle to bylo smutně zahráný. Tadyhle měl být APčkový klip a kill, ale já jsem se on přebyl na ty hečka na to toborsiga, takže nevadí. Moje chyba. Není si se nezdělat. Ale opět ukázka toho, jak jsem se potřeboval naprosto nulově nadřít, abych měl prostě minimálně průměrnou bytu. E, povedlo se nám teda za tyhle ty tři bitvy podropovat o 40 průměr. To vůbec nevadí, aspoň jsme zvedli na 82 rate. Takže jo boys do komentářů mi napište názor na anilátora, budu čekat, jestli ho tam někdo vychválíte, já... Ne, a teďka vážně. Uh, Týr se je nehratelný, vy když vezmete četu, prostě těle těch dvou tanků, nebo tohohle toho a smashera, tak prostě... Jste schopný opravdu třeba ze 100 bitev 90 vyhrát a 95 vyhrát. Přijde vám to v pohodě? Přijde vám to v pohodě tohleto? Mně teda úplně ne. Podívejte se se mnou o názor v komentářích. Opět to vše, všechno přečtu, pokud jsem se vám na to nějak odpovídat. Pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like, moc mi to pomůže i tomuhle kanálu. Pokud jste tu noví a zajímají vás další replaye a recenze na další tanky, tak rozhodně nezapomeňte odebírat můj kanál. Chci moc krát poděkovat všem členům za obrovskou podporu, kterou mi teďka dáváte. Moc krát si toho vážím, guys. Děkuju, děkuju. Jak říkám, už velmi brzo, už velmi brzo budou k dostání moje vlastní náleky pro hraní na dotykových displejích proti pocení. Odkazy naleznete v popisu videa, případně v komentářích připnutý. Takže tak. Annihilátor. Uh, anihilátor. Tohle by byl prostě anihilátor. Mějte se pěkně u nějakého dalšího videa nebo streamu se s váma vidím a zatím ahoj.